Tak, noční video o tom, jak se podařila nová štípačka. Musím to tu budu držet. No, dám to do kapsy a nebudu to zasínat. Tak, máme špalek. Dám go. Opírám se kolanama, nevidím na to. Natáčím video. Pouštím. Dobrý, teď to musím. Ale to neumím pustit znovu. Položím. Strčím to tam znova. No a prostě díky tomu rychlému stoupání je to docela perfektní. Takže podařilo se, konec.